Tak, dobrý den, ahoj. Já vás vítám u dalšího tvoření a dneska to bude taky tvoření z jiného soudku. Budeme tvořit na takovýhle kuláč. Je to ze smrkového dřeva, z pily belkredy, uřízlý. A vyzkoušíme si práci s kladívkem, protože věřím, že vám to půjde. Určitě vás to bude jako hrozně bavit. Nejdřív, co je úplně jako je nejdůležitější, tak to dřevo, jak je takový surový, jak vlastně to uřízlí tou pilou. Takže nejdřív budete mít v balíčku smirek a ten kuláč si osmirkujete. Normálně si ho položíte, zatlačíte na smirek, šmirgl papír, že a šmirgujeme. Já tady nebudu celou dobu, celou plochu před váma šmirglovat. Zašmirglujte si i tady třeba, když tam budete mít díru, zašmirglujte si i tady to okolo a zašmirglujte si ho klidně úplně z obou stran, protože tady toto se vám pak určitě bude hodit na terasu nebo někam do okna, tady ten výrobek, tak ať to máte ze všech stran hezky. Jo, takže i tady tyhle boky jde to hezky sjet. No a už vám ukážu, potom musíte uklidit. Není z toho velký, jakože jsou to piliny, ale uklízí se dobře, není to úplně, že by, když třeba nemáte nikde možnost na balkoně to smirkovat, že by to bylo neuklíditelné, dá se to dělat klidněji v kuchyni na stole. A už vám ukážu, co budeme dělat. Budem zatloukat hřebíky a budem kolem těch hřebíků vyplítat takhle obrázek. Já jsem si udělala srdíčko, ale úplně záleží na vás, co si uděláte za šablonku vy. Dám vám nějaký barvy bavlnek a záleží na vás, co vás napadne, že si uděláte. Já jsem tady udělala jedno srdíčko, abych si to vyzkoušela. Vidíte, že z téhle strany už je to osmirkované, takže je to takový hladký, ten kuláč, ten pařízek. No a já vám ukážu, jak se tady tohle dělá. Tak. Nejdřív budete mít v balíčku tvrdý papír a z tvrdého papíru si vystřihnete šablonku. Já mám ještě jedno srdíčko, tady tohle mám větší, druhé bude trošku menší. Potom si vezmete měkký papír, a jakože z toho pořád odpadává, ale... Do koše, to jde dobře. Tak, a na ten měkký papír si obkreslíte tu šablonku, co jste si vystřihli a jak se vám líbí. Klidně jde udělat autíčko, hvězdička, nějaká houba, úplně cokoliv, jo. Šablonku si odděláte a tady tohle, podle kterého vlastně budeme ťukat ty hřebíky, si zastřihněte tak, aby se vám to tam dobře vešlo. Ale pořád musíte nechávat tu tušku, jo, nesmí to být obstříhlý úplně přesně kolem toho. No a teďka se rozhodnete, kam si to dáte. Úplně co je nejdůležitější, co jsem vám zapomněla říct, musíte vyzkoušet, aby ten pařízek nebo ten kuláč stál, jo, protože když vlastně ho dáte takhle, ono by se vám to kutálo, takže prostě využijeme díry, že je to jako stojánek a úplně první, co si vyzkoušíte, z které strany vlastně dáte ten pařízek tak, aby hezky stál, takže mě to už takhle stojí díky tady té díře. Takže to je úplně nejdůležitější, to je úplně to první, osmirgujete a vyzkoušíte, aby stál. A potom se vlastně rozhodnete, kam co si na to chcete dát. Já tady mám jedno srdíčko a teďka tady si dám druhý srdíčko. Jde to i, kdybyste třeba udělali jedno jako veliký, tak jde to i přes tu díru, akorát vlastně ty hřebíky musíte ťukat jako z jedné strany, z druhé strany. Takže já si to tady takhle položím, aby mě to tam vyšlo, tady si to zahnu a už si beru hřebíky a beru si kladívko. Do tohohle dřeva, protože je měkké, to smrkové, tak se zaťukávají ty hřebíky hrozně dobře. Jedině, kde by to šlo špatně, tak třeba přes suk, jo? Ale suk je tady a stejně se mě tam ten hřebík podařilo dostat. Jo? Takže nejdůležitější je, i kdybyste třeba nedělali srdíčko, ale dělali třeba nějaký zvířátko, tak ťuknout v takových těch základních bodech. Aby bylo poznat, že je to srdíčko, tak já musím ťuknout tady do téhle vnitřní špičky. Zapíchnete si hřebík, on fakt jde zapíchnout aj rukou a zaťukáte tady na takovou vzdálenost, nevím kolik to je, 0,5 cm, jo? Není potřeba víc nechávat a nemůžete zase zaťukat míň, protože by potom jste kolem toho neovázali tu bavlnku.
Potom, kde ještě si to chytnu, tak si to chytnu tady v téhle špičce, protože to u toho srdíčka je taky důležitý. A zase zaťukáte. No a teďka ťukáte, vyťukáváte ten tvar toho srdíčka, hřebíky, a záleží na vás, jaký uděláte mezírky. Třeba když tady mám takový tvar, jakože se to snažím vykroužit do toho kulata, tak ty hřebíky musím dávat blíž, třeba ten centiák. Ale když už mám někde, že je vidět, že ta strana je taková rovnější, tak klidně ten centiák a půl úplně stačí. Jo? Nemusí to být úplně nějak nahusto. Je důležitý, aby hlavně to udělalo ten tvar, aby bylo poznat, že je to srdíčko, aby nám pak z toho výrobku nevznikla nějaká třeba hrouda jenom, jo. No a takže zase vždycky takhle si dám ten hřebík a zaťukám. Ono vlastně tím, že jde do toho dřeva dobře ťukat, tak není potřeba to nějak jakože si předťukávat, protože normálně, kdyby jsme ťukali do tvrdého dřeva, tak musíme naťuknout tu špičku, aby nám to neprasklo. A tady do tohohle vlastně kousínek si to zatlačíte, ťuknete a on už ten hřebík tam drží. A takhle vlastně vyťukáte celý ten tvar přesně po té tušce, kde jste si to nakreslili. Tak, když máme oťukaný úplně celý ten obrázek, vidíte, že já to taky nemám úplně, jak když střelí, takže když by se vám něco jako nepodařilo, tak to nevadí. A tady mě prostě vyšla taková větší mezera, ale na té dlouhé straně to nevadí. Jo. Horší by bylo, kdyby vyšla větší mezera tady na těch kopečcích u toho srdíčka, protože to by pak nedalo ten tvar. Jo. Takže tam, kde je kopeček, musí být blíž u sebe, kde je to rovnější, tak už to tak nevadí. Taky určitě nemám všechny hřebíky ve stejné výšce. Uvidíte, jak vám to půjde, tenhle mě zajel víc. Tak kdyby vás to rozčilovalo, tak to můžete vytáhnout třeba kombinačkama ten hřebík, a nebo prostě to takhle necháte, je to ruční práce. Ale vždycky jsem se snažila, aby to bylo tak jakože stejně. Teďka, když máme tady tenhle tvar vyťukaný s těma hřebíkama, tak musíme oddělat ten papír. Ten normálně takhle odtrhnete, roztrhnete, proto je to na měkkým papíře, aby vlastně nám ten papír šel dobře sundat. Teďka, když už máme ten tvar toho srdíčka, tak teďka přichází vyvazování. Úplně první co, je lepší, když začnete tady od toho spodu toho srdíčka, nebo vždycky od toho, kde vám nebude vadit, že zůstane ten provázek. Jo? Já jsem si tady ty provázky nechala, ty konce, že jako jsem si říkala, že to tam může být, že vlastně to srdíčko takhle se jako může pouštět. A pak vám ještě ukážu, kdyby vám tady tohle vadilo, jak ty provázky schovat. Takže první co, tak si uděláte, přivážete k tomu spodnímu hřebíku dvouma sukama ten provázek, aby vám to hezky drželo. A nejdřív co, tak se musí oplést tvar toho srdíčka nebo čehokoliv. Jo? Kdybyste dělali houbu, mráček, lišku, autíčko, tak vždycky musíte začít tím, že opletete ten tvar. Ten se oplítá tak, že jak máte tu bavlnku, tak vždycky kolem toho hřebíku. Musíte si to přidržovat, protože ono to jinak vyskakuje. Napnete a obtočíte kolem hřebíku. Jo? A už tady si to musím přidržet, tu bavlnku, protože jinak by mě to vyskočilo. A zase opletu kolem hřebíku. Je lepší, když to oplítáte venkem, ono vám to udělá ten obrýs vlastně toho tvaru, který děláte. Musíte to mít natáhlý vždycky a přidržovat si to prstem. Ono se to nezdá, ono když to pak nepřidržíte, tak ona ta bavlnka vyskočí a vypáře se vám jako strašný kus. Jo? Proto tady vždycky kolem tohohle teďka uvidíte, že úplně nám vyvstane ten tvar, vyleze. Vidíte, teď to vyskočilo. Vyleze, proto ty hřebíky tady v těch obloučcích musí být takový hustější. Tak, domotáte do konce celý ten tvar. Vidíte, že mi to udělal ten obrys toho srdíčka. No a teďka už začnete vyplítat ten vnitřek. Záleží na vás, jestli si budete dělat jakože takhle tvary nějaký, že třeba si to budete dělat takhle. A nebo si uděláte cikcak. Jo, tady s tím vyplítáním si pohrajte vy, jak se vám to bude líbit. Jo, jestli to bude jako takhle, nebo jakože takhle, úplně záleží na vás. Zase tady ta bavlnka vyskakuje, nemusíte ji obtáčet úplně kolem každýho,
toho hřebíku, ale jednou za čas si udělejte jakože okolo, ne, že byste to sukovali, ale pojistěte to si to tím, že kolem té hlavičky pojedete takhle jakoby okolo, jo, protože kdybyste to jenom zahákávali, tak ono vlastně potom ty bavlnky můžou vyskočit, jo, takže jednou za čas, jednou třeba za 3 hřebíky si to pojistěte, že to obtočíte jako nejenom takhle, ale okolo té hlavičky. A toto už záleží na vás, jak se vám to bude líbit, jak si to vypletete. Když byste to třeba vypletli a pak se vám to nelíbilo, tak to zase můžete rozpléct a můžete si to udělat znovu. Jo, já vám dám celý klubičko té bavlnky, takže bavlnky budete mít hodně. Tak, vždycky teďka, když vlastně budete oplítat, tak je důležitý, abyste kolem toho každého hřebíku, jo, podívat se, kde třeba ještě máte, jo, že tady už mám všechny, ale tyhle dva ještě nemám opletený, tenhle nemám opletený, takže bych se měla jakoby vrátit a zase to tady oplést, ať nemáte někde jakoby díru. To ještě opletu, tady takhle. No a teďka samozřejmě záleží na vás, jak se vám to bude líbit hustý. Jestli chcete jenom třeba, to mám taky docela řídky, řídce vypletený, tak to můžete nechat takhle řídky, můžete udělat hustější, můžete si udělat jako různý tvary, jakým způsobem vyplítat, jestli budete mít takhle cikcak. A já vám dám víc barev těch bavlnek a můžete klidně nakombinovat, že opletete třeba obrys jednou barvou a vnitřek uděláte druhou barvou. A nebo si nakombinujete ty barvy, že si přivážete oba dva provázky a budete chvilku vyplítat jednou barvou, chvilku druhou barvou. Dvě za ráz asi moc nedělejte, protože ono pak se může stát, že třeba tu jednu bavlnku napnete a tu druhou nenapnete tolik a ono by vám to tam udělalo takový ty vlnky, jo? Že je potřeba, aby fakt to bylo jako naplý, aby to bylo napevno. Když už se mně to líbí, obmotám kolem toho, musíte zase skončit tam, kde jste začali, obmotám kolem toho hřebíku a ustřihnu si. Musíte to furt držet napnutý, protože ve chvíli, kdy vám to vyskočí, tak vlastně by se vám to rozmotalo. Když mám teďka oba provázky, že mě končí stejně, tak ten, který jsem přivazovala, ten první, si obmotejte kolem toho hřebíku, ať vám to udělá takovou tu možnost na ten normální suk, jo, ať se vám to dobře dělá. Tak, a když mám teďka ten provázek, já to mám tady málo jakože vypletený, tak teďka, abych to mohla ustřihnout, tak vlastně ještě, si třeba pomůžu jako tuškou, no, jak mě to půjde, že vlastně vy to tady jakoby zapletete, ten provázek, a on tam nebude trčet. Ale to mám třeba na to řídce, teďka nemůžu chytit, řídce vypletený, jo, takhle vlastně, že si ten provázek zapletete a když ho ustřihnete, tak nebudete mít tady ty konce, jo, komu by vadily ty konce. Jsem si je ostříhala nechty opět, takže to nemůžu chytit. Jo, a když to tady takhle mám, tak to vlastně ustřihnu a on ten provázek tam takhle jako si potom lehne. Já to mám málo vypletený, ono když je to hustý, tak to pak není vidět. Jo, zamaskuje se to tím, že vlastně to tady takhle opletete kolem toho zase zpátky. Jo, takže jsou dvě možnosti. Mám to řídky, nejde mě to, takže si nechám oba dva cancourky koukat. A mám to takový jako lítací balónky, ty srdíčka. Mně se to takhle líbí, můžete samozřejmě třeba tady udělat ještě nějaký jako menší třeba tvary, hřebíku vám dám dost na to zaťukání. No a je to fakt jako ozdoba klidně na balkon, k nějakému květináči, na terasu, anebo je to hezky, i když to stojí na okně. Jo, takže takhle vlastně na postavení máte takovouhle ozdobu. Takže přeju, ať si práci se dřevem, s kladívkem a s hřebíky užijete. Je to zase takového něco jiného, ale myslím si, že i my ženy můžeme pracovat s kladívkem. Ať se vám obrázek podaří, mějte se moc hezky. Naschledanou, ahoj!